Hra Prokletá stezka je poziční hra, což znamená být ve správný okamžik na správném místě. Uvnitř krabičky naleznete bodovací tabulku s bílým žetonem, který sleduje průběh hry. Žeton začínajícího hráče, žetony odolnosti, 10 barevných žetonů kontroly pro každého hráče a barevný žeton vyvoleného, který můžete používat pro přehled, za jakou barvu hrajete. Nejdůležitější jsou ovšem karty s bytostmi čtvercového tvaru a karty pro tvorbu stezky obdélníkového tvaru. Každá hra bude naprosto unikátní. Prvním herním prvkem je ovládání bytostí. Bytost je čtvercová karta, která nemá žeton kontroly. Po umístění žetonu kontroly se bytost stává stoupencem. Pokud je během hry bytost nebo stoupenec zničen, je odhozen na odhazovací balíček a žeton kontroly se vrací majiteli. Pokud je stoupenec uřknut, vrací se pouze žeton kontroly majiteli, ale karta zůstává na herním plánu. Bytosti se dělí na 4 základní typy. Magické, modře orámované, bojové, červeně orámované, létající, zeleně orámované a neutrální, šedě orámované. Každá bytost má 3 základní atributy, jejíž součet je vždy 7, jen se liší v rozložení. Je to rychlost, síla a vůle. Rychlost slouží k tomu, abyste se po stezce mohli pohybovat směrem doprava. Síla i vůle slouží k boji. Pozor na tohoto posla. Je to jediná karta ve hře, která má součet 6. Karty stezky neboli lokace jsou rozděleny do 4 balíčků, které se mezi sebou nikdy nepromíchávají. Jsou to počáteční lokace, označeny 2 šipkami, lokace první etapy, druhé etapy a třetí etapy. Lokace stezky jsou taktéž rozděleny do 4 typů magických, bojových, létajících a neutrálních. Pokud se vám během hry podaří umístit stoupence jednoho typu do lokace stejného typu, budete s ním teprve moci čarovat. Průběh celé hry sledujete na bodovací tabulce pomocí bílého žetonu. Celá hra je rozdělena na 3 etapy, v každé etapě na 4 tahy a v každém tahu je definováno, kolik smíte provést akcí. Pojďme si prohlédnout, co skrývá každý balíček etapy. Máme zde 12 karet zápolení, včetně odpočívadel, 2 překážky a 2 strážce. Zápolením se rozumí taková karta lokace, která má ve spodním okraji definovanou podmínku pro dosažení a hned nad ní počet bodů, které získáte v případě splnění podmínky. Na stezce budete tedy zápolit o to, kdo má třeba nejvíce létajícího typu v lokaci, kdo má nejrychlejší kartu v lokaci, kdo má nejvíce karet v lokaci, kdo má nejvíce síly po sečtení všech svých karet v lokaci, pokud společně nazbíráte alespoň vůli, nebo jste na odpočívadle a body získáte automaticky. Vítězem hry se stane ten hráč, který získá nejvíce bodů na počítadle. Body získáváme těmito způsoby. Uřkneme stoupence soupeře po vyhraném souboji 1 bod. Otočením neodhalené lokace 1 bod. Výhra v zápolení na konci etapy. Počet bodů určuje lokace. Stání na odpočívadle na konci etapy za každého svého stoupence opět počet bodů určuje lokace. Objevením strážce či překážky plus 2 body. Odstraněním žetonu odolnosti ze strážce či překážky při akci putuj plus 1 bod. A 1 bod za každého svého stoupence na posledních 3 lokacích stezky na úplném konci hry. Nyní si zahrajeme vzorovou hru ve 2 hráčích. Připravte si bodovací tabulku s bílým žetonem. Zamíchejte všechny bytosti, 3 umístěte pod bodovací tabulku a zbytek použijte jako dobírací balíček. Každý hráč si vybere barvu svého týmu. Vezme si 10 žetonů kontroly, 1 přehledový žeton a lízne si 5 karet.
Nyní vytvoříme stezku první etapy. Vezmeme si 16 počátečních lokací, zamícháme je, 3 z nich umístíme na stezku a zbylé zatím potřebovat nebudeme. Stejně tak to uděláme s kartami první etapy. Vedle stezky si také připravíme žetony odolnosti, ale může se stát, že je v celé hře nevyužijeme. Otočíme první 3 karty stezky, zbylé budou neprobádané. Nikdy se nesmí stát, aby na začátku stezky byla překážka či strážce. Pokud se tak stane, odhodíme ho a umístíme zde jinou kartu z dané etapy. Pokud se překážka či strážce nachází na jiném než prvním místě, ze stejné etapy na dně umístíme další kartu, která bude signalizovat, jaká lokace se zde bude nacházet po jejich zneškodnění. Dále na ně umístíme odpovídající počet žetonů odolnosti. V naší modelové hře se ovšem v počáteční lokaci ani překážka, ani strážce nenachází. Bílé lebky po otočení karty lokace říkají, kolik zde umístíme z dobíracího balíčku bytostí. Před začínajícího hráče umístěte příslušný žeton. Modrý hráč má nyní před sebou 3 akce. První akci volí nasaď. Ze své ruky umístí jednoho stoupence na první místo stezky. Ihned si dobere do 5 karet. Druhou akcí nasadí létajícího stoupence. Opět si dobere do 5 karet. A jako třetí akci volí putuj. Jeho křídlo děs umožňuje pohyb směrem doprava až o 4 lokace. Po třetím pohybu již musí skončit, protože nemůže cestovat mezi neobjevenými lokacemi. Za objevenou lokaci si připisuje svůj první bod, který označí na hodnotící tabulce žetonem kontroly. Žlutý hráč nasazuje stoupence neutrála. Dobrání karty volí z odhalených karet bytostí. Po odebrání odhalené bytosti ihned doplňte tak, aby byly vždycky k dispozici 3. Druhou akcí žlutého hráče bude bojuj. Svým lovcem vyzývá rádce. Boj probíhá pomocí 3 karet každého hráče. Útočící hráč musí volit pouze 2 karty ze své ruky. Bojovat může pomocí síly nebo vůle. Pokud by se v tomto případě rozhodl pro boj silou, získává 9 bodů. Pokud by se v tomto případě rozhodl bojovat vůlí, získal by 10 bodů. Protivníkovi oznamuje, že volí sílu a své karty neukazuje. Modrý bránící se hráč potřebuje také 2 dodatečné karty. Ten ale může kombinovat karty z ruky, dobíracího balíčku i kombinace odhalených karet. Po finálním rozhodnutí oba hráči ukáží své karty, dojde k výpočtu a máme zde vítěze. Rádce modrého hráče prohrává 7-9. Vítěz souboje se rozhodne, zda soupeřova stoupence uřkne, tedy vrátí jeho žeton kontroly na hromádku a přidá si 1 bod, nebo zdali stoupence zcela zničí, bez bodu, ale žeton také vrátí soupeři. Žlutý lovec se nyní posouvá v rámci lokace na první místo. Karty, které sloužily pro vyhodnocení boje, jsou nyní odhozeny a mohou sloužit k vytvoření nového dobíracího balíčku. Útočící hráč si vždy dobírá jako první do 5 karet a může tak učinit z odhalených karet nebo dobíracího balíčku, až po něm hráč, který se bránil. Poslední akcí žlutého hráče je nasazení stoupence na první místo stezky. Začínající hráč má před sebou 2. tah, proto posouvá bílý žeton na stupnici. Nyní má k dispozici už jen pouze 2 akce, proto nasazuje a putuje. Nezapomínejte si dobírat do 5 karet a stále mít odhalené 3 bytosti. Žlutý hráč první akcí také nasazuje stoupence a druhou akcí stoupencem putuje. Hráči odehrají i všechny akce jejich 3. tahu v první etapě a vrhnou se na poslední tah s 1 akcí v první etapě. Poslední akcí modrého hráče je nasazení stoupence a stejně tak je tomu i u žlutého hráče. Jdeme zápolit o první lokaci. Tu vyhraje ten,
kdo má nejvíce karet magického typu. Modrý hráč má jednu, zatímco žlutý dvě. Proto žlutý hráč obdrží dva body na stupnici, které jsou uvedené na kartě lokace. Bytosti ani stoupenci na této lokaci ve hře nepokračují, jsou odhozeny a žetony kontroly vráceny majitelům. Na druhé lokaci se nachází pouze bytosti a žádní stoupenci, proto body nikdo nezíská. Ani z druhé lokace nikdo ve hře nepokračuje. Na třetí lokaci došlo k úplně stejné situaci, nic se neděje, karty jsou odhozeny. Tři body za čtvrtou lokaci získává modrý hráč, protože má jednu kartu s největší rychlostí 4. Tři karty počátečních lokací odebereme, na jejich místo přemístíme lokace první etapy a umístíme za ně tři náhodné karty druhé etapy. Bytosti a stoupenci, kteří se nacházeli na kartách první etapy, vyřazeny nejsou. Zbývající karty první etapy také odhalíme. Pokud by se zde nacházel strážce, jeho útok není vyhodnocen. V tomto případě se zde nachází překážka, proto na ní umístíme požadovaný počet žetonů odolnosti a na třetí lokaci doplníme jednu bytost za jednu lebku. Začínajícím hráčem pro druhou etapu bude ten, kdo sedí po levici hráče s nejmenším počtem bodů, nebo sedí po levici hráče s nejmenším počtem stoupenců. Pokud i zde bude shoda, dohodněte se. Bodovací deska signalizuje, že žlutý hráč je ve druhé etapě, v prvním tahu a má před sebou dvě akce. První akcí bude putuji. Zde si ukážeme sérii chyb, ke kterým může během hry docházet. Posel žlutého hráče nesmí přes tuto překážku ani putovat, ani na ní během putování zastavovat, protože nesplňuje její minimální podmínky, a to je, že zde nesmí projít nikdo s nižší vůlí než dva. Tuto chybu žlutému hráči odpouštíme a necháváme ho putovat do další lokace, protože jeho posel může cestovat až o 3. Odhaluje strážce, tedy ihned spouští efekt této lokace. V tomto případě strážce ničí všechny magické bytosti a stoupence ve svém sloupci, levém i pravém. Druhou akcí žlutého hráče je opět putování, kde nachází novou kartu zápolení. Jeden bod za každou objevenou lokaci a jeden bod za objeveného strážce. Modrý hráč svou první akcí putuje na překážku. Bohužel se dopouští stejné chyby. Stoupenec smí na tuto překážku nebo přes ní putovat pouze, pokud jeho vůle je vyšší než 1. Také mu to promineme. Protože se rozhodl putování ukončit na překážce, smí odhodit jeden žeton odolnosti a přidat si jeden bod. Druhou akcí se rozhodl využít efekt překážky, v tomto případě to znamená, že odhodí svého stoupence nejvíce vpravo na stezce a nasadí dva nové stoupence. Prvního nasazuje z odhalených karet a druhého nasazuje z ruky. První akcí žlutého hráče v druhém tahu je nasazení stoupence a jeho putování do překážky. Zde už být může a odhazuje jeden žeton odolnosti a přidává si jeden bod. Neutrální služebník modrého hráče by nyní na překážku nemohl vstoupit ani přes ní přejít. My ale v rámci našeho vysvětlování tento krok pomineme a jeho první akcí bude putování. Protože se modrému hráči povedlo dostat neutrálního stoupence na neutrální lokaci, volí čaruji. Neutrál může ovládnout nejbližší bytost na stezce. Vzdálenost určují lokace, tedy sloupce, nikoli vzdálenost jednotlivých bytostí od sebe. Jako svoji první akci volí žlutý hráč také čaruji. Má bojového stoupence v bojové lokaci a tomu umožňuje uřknout soupeřovu kartu nebo zničit bytost v této nebo v sousedních lokacích. Za uřknutí čarováním bod nezískáte. Druhou akcí žlutého hráče je nasazení stoupence. První akcí modrého hráče je putování na strážce, kde svoje putování zakončí
odebere mu žeton odolnosti a přidá si jeden bod. Odebrání žetonu odolnosti při putování není akce. Druhou akcí také nasazuje stoupence. Přichází poslední tah s poslední akcí druhé etapy. Žlutý hráč putuje o jedna doprava po stezce. Modrý hráč vyzývá žlutého hráče k souboji. Útočník rozhoduje, že souboj bude probíhat silou a vybírá dvě karty z ruky. Bránící hráč si bere jednu kartu z odhalených a jednu kartu z ruky. Souboj končí 9-7 ve prospěch útočícího modrého hráče. Poraženého stoupence uřkne, vrátí žeton kontroly majiteli a přidá si jeden bod. Druhá etapa končí. Ani překážka, ani strážce nebyli zničeni, proto nebyli nahrazeni jinou kartou stezky. Ovšem strážce spouští svůj efekt znovu. V tomto případě má zničit všechny magické karty ve sloupci jeho, levém i pravém. Na konci každé etapy se můžete rozhodnout, zdali odhodíte nějaké karty z ruky a doberete si z dobíracího balíčku stejné množství. Jdeme zápolit o lokace. V první lokaci 3 body získá ten, kdo má jednu kartu s nejvyšší rychlostí. To, zdali se bude vyhodnocovat jedna karta nebo součet z více karet, rozhoduje malý bílý symbol, který buď má uvnitř plus, nebo je prázdný. Po vyhodnoceném zápolení a přidání bodů z první lokace jsou všechny bytosti a stoupenci zničeni. Za druhou lokaci nikdo nezískává žádný bod a ve třetí lokaci má nejvíce stoupenců žlutý hráč 4 body. Ze čtvrté lokace si nikdo žádný bod neodnáší a z páté lokace si žlutý hráč má odnést 3 body. Stejně jako mezi první a druhou fází provedeme to samé. Karty ze druhé fáze přesuneme na začátek stezky a zbylou kartu otočíme. Pokud by se na této odhalené kartě nacházel strážce, jeho efekt není vyhodnocen. Zamícháme a doplníme 3 karty ze třetí etapy stezky. Jak víme, na prvním místě stezky se nesmí nacházet ani překážka, ani strážce. Odhodíme je a doplníme kartou ze stejné etapy. Díky dvou bílým lebkám doplníme 2 bytosti. V prvním tahu třetí etapy provádí modrý hráč svoji první akci, a to je nasazení stoupence. Následně s ním vykonává putování. Žlutý hráč volí jako první akci putuj. Musí skončit na neobjevené lokaci. Objevuje strážce, který ihned spouští svůj efekt, v tomto případě je to uřknutí všech stoupenců v jeho sloupci, levém i pravém. Za objevení lokace žlutý hráč získává jeden bod. Stejně tak jeden další bod za strážce. Ale žeton odolnosti neodstraňuje. Druhou akcí je nasazení stoupence. První akcí druhého tahu modrého hráče je putování. Objevuje lokaci zápolení, získává jeden bod a za jednu bílou lebku doplníme jednu bytost. Druhou akcí je opět putuj, protože putuj, nasaď a bojuj můžete ve svém tahu použít vícekrát, čaruj pouze jednou. Objevená lokace zápolení přináší modrému hráči jeden bod. Žlutý hráč nasazuje stoupence a putuje. Modrý hráč nasazuje stoupence a putuje na lokaci se strážcem. Odstraňuje žeton odolnosti a získává jeden bod. Pokud by se hráčům povedlo odstranit všechny žetony odolnosti ze strážce či překážky, taková lokace se nahradí lokací stejné etapy, která byla předem připravena, nebo doplní náhodnou z dobíracího balíčku. O této volbě poté rozhoduje hráč, který odstranil poslední žeton. Žlutý hráč v tomto tahu používá obě akce pro nasazení stoupenců. Poslední akcí modrého hráče je nasazení stoupence. Žlutý hráč jako svůj poslední tah volí čaruj, kdy jeho neutrál začaruje bytost ve třetí lokaci. Třetí etapa končí a všichni strážci spouští opět svou schopnost. Zápolení v první lokaci vyhrává žlutý hráč, který má v součtu nejvíce síly a získává 5 bodů. Hned na druhém místě je modrý hráč, proto získává 3 body.
Pokud vznikne remíza na jakékoliv kartě zápolení, body se nedělí a získávají je všichni remízující. Zápolení druhé lokace vyhrává žlutý hráč, který zde má nejvíce karet. 3 body. Bytosti odhodíme. Poslední stoupenec nesplňuje podmínku zápolení, ale získává jeden bod, protože se na konci hry nachází v posledních 3 lokacích. Čau, zdravím všechny hráče prokletý stezky a zdravím taky Michala Šéfla, kterýmu moc děkuju za to, že natočil tohleto super výukový video a věřím tomu, že vám pomůže vyjasnit si všechny pravidla téhle hry. Tak si užijte a mějte se fajn. Čus!